Je konec roku 2019 a Českou republikou otřásla šílená zpráva. Ostravou se ozývají sirény a složky IZS se sjíždějí k jedinému místu, a to k fakultní nemocnici v Ostravě, kde právě proběhla brutální střelba. Pachatelem je 42-letý Ctirad Vitásek, který chtěl tímto činem spáchat rozšířenou sebevraždu. Zdravím vás a vítejte u dalšího videa. Tentokrát se zase podíváme na něco ze světa krimi. Je to událost, která se stala poměrně nedávno a je trvalou připomínkou toho, že bezpečnost i v dnešní moderní době může být docela křehká. Tvrdili, že ve městě jsou zátarasy, že prostě jako celé město je vzhůru nohama. 42-letý stavební technik Ctirad Vitásek, pocházející z Jilešovic na Opavsku, byl na první pohled nenápadný člověk. Lidé, kteří ho znali, o něm mluvili jako o sportovci a hlavně jako o pohodáři. A to jak sousedé z jeho bydliště v Ostravě, tak i známí z rodných Jilešovic. Byli jsme kamarádi. Chodili jsme na pivo. Nikdy by mě nenapadlo, že něco takového udělá, uvedl jeden z nich. Zlom nastal v polovině roku 2019. Tehdy se mu přihodil úraz. Nebyl vážný, ale začal se po něm zajímat, v jakém stavu je jeho tělo. Vitásek postupně dospěl k přesvědčení, že má rakovinu. O této nemoci vyhledával informace na internetu. Navštívil také několik zdravotnických zařízení. Lékařská vyšetření jeho podezření nepotvrdila. Tomu však nestačilo. Naopak začal nabývat dojmu, že se mu lékaři dostatečně nevěnují, nebo před ním něco tají. Zlost v kombinaci s jistotou, že umírá na rakovinu a nikdo mu nechce pomoci, otevřeli hráze děsivé fantazijní hře. Ta postupně začala nabývat obludných rozměrů. Zlobu vůči lékařům nakonec přeorientoval proti nevinným osobám. Takzvanou rozšířenou sebevraždou chtěl po sobě zanechat odkaz. Vitásek se na internetu zajímal o zbraně, masové vraždy a podobně. Mezi klíčová slova mimo jiné patřily plán vraždy, společná sebevražda, zastřelil doktora, zastřelím 6 lidí, chci zabíjet, nejméně bolestivá sebevražda, masová vražda a podobně. Neznámo odkud sehnal zbraň. Upravenou výukovou pistoli vyrobenou v 90. letech minulého století ve zbrojovce v České republice, vzor CZ-75. Osudného úterý 10. prosince 2019 odjel svým vozidlem brzy ráno k fakultní nemocnici v Ostravě. K ní v tu chvíli přichází i kroky prvních pacientů. V 6 hodin 11 minut ráno zaparkoval svým vozidlem Renault Laguna na parkovišti před nemocnicí. Poté ho kamery zabírají v areálu nemocnice, ale kdy do komplexu vchází, to není jasné. Na záběrech v čase 6 hodin 25 minut je viděn, jak ve třetím patře polikliniky sedí na lavičce před čekárnou. Potom je vidět na různých místech. Je zřejmé, že hledá nejvhodnější cíl. Potom je vidět, jak vytahuje svůj mobilní telefon a volá svoji přítelkyni, se kterou se ráno pohádal. Pak zase zmizí. Je 7 hodin a 17 minut a do masakru zbývají už jenom sekundy. Vitásek vystupuje z druhého do třetího podlaží a teprve zde, před výtahem a před plnou čekárnou, se rozhodne, že právě zde zaútočí. Právě před traumatologickou ambulancí padne první výstřel. Údajně šlo o takzvaného tichého střelce, který útočí bez předchozího varování. Svědkyně uvedla, že po příchodu nejprve vyhodil děti. Poté začal střílet. Pachatel přistoupil k oběti, zakřičel jedna a vystřelil. Pak šel k druhé oběti, zakřičel dva a střelil. Takto prý postupoval v průběhu celého útoku. Střelba trvala jen několik vteřin. Pachatel neměl žádného komplice. 3 ze 6 obětí byli příslušníci vězeňské služby. Z toho jeden bývalý. Jeden z nich zemřel, když vlastním tělem chránil svoji nezletilou dceru, čímž je zachránil život. Jednou ze zastřelených byla i mladá žena na vozíku. Ve vestibulu před čekárnou
Návštěvnice nemocnice strhla svoji 17-letou dceru na zem a kryla je tělem, bundou a kabelkou. Poté střelce zahlédla, sice ještě několikrát střelil, ale podle této svědkyně již na prázdno, protože se zbraň buď zasekla, nebo došly náboje. Střelec se pak otočil a utekl. To už někdo zařval, nějaký muž, kryjte se, střílí se. Načež já jsem chytla svoji dceru, spadla jsem na zem a hlavně jsem ji zakryla svojí bundou, kabelkou, jenom aby prostě se mi uchránila od něčeho hrozného. No a ten člověk přišel a slyšela jsem ještě 3 rány a vím, že tam seděla paní na vozíku, mladá poměrně, asi tak, co si pamatuju, no a tu prostřelili hlavu, vedle ještě 2 rány. No a když jsem tak jako ležela jako na zádech a teď jsem se kryla, tak jsem toho člověka zahledla a teď tu dceru jsem stiskla a on prostě vzal a 3x nebo 4x střelil, ale buď se zbraň zasekla, nebo už neměl náboje, nevím, ale 3 rány určitě vyšly na prázdno. Načež asi se otočil a utek. Sesypala jsem se až doma z toho, protože jako tu hruzu, že bych přišla o dceru, 17-letou dceru, mám vymodlenou, odleženou v 36 letech, tak to je pro mě šok na celý život a určitě jsme se podruhé narodili 10. prosince. V součinnosti se zásahovou jednotkou pak byla hledaná osoba kolem 10. hodiny dopadena v osobním automobilu u obce Děhylov. Při zásahu policie se Vytásek střelil do hlavy. Byla tady docela dost velká panika. Lidi začínali vybíhat z nemocnice ven a vykřikovali, že se střílí v 3. patře. A tak jsem vybil ven. Taky přitmavý borec a začal střílet, pro něj zabil nějakého na chodbě. Pak přišel do té čekárny a začal tam střílet lidi. My jsme šli pod lavičku a on tam stál a popravoval jednoho po druhém jak ovci. Normální člověk, fakt normální člověk, vyrovnaný, pohodař. O život přišlo 8 lidí, včetně pachatele, a další 2 byli zraněni. Dle počtu obětí je tento útok druhým nejhorším útokem tohoto charakteru v dějinách České republiky. Hned po střelbě v Uherském Brodě v roce 2015. Pokud byste i o tomhle chtěli samostatné video, tak nám to dejte vědět do komentářů. Jestli vás naše tvorba baví, tak nám tady dejte like, hlavně nám dejte odběr, protože tímhle nám nejvíc pomůžete. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa, tak se mějte hezky a ahoj. Je 7 hodin, 17 hodin. Jo.